Dnes proběhne v Městské knihovně v Praze speciální promítání cyklu Film a spiritualita. Diváci uvidí snímek režiséra Stevena Spielberga Fabelmanovi. A protože jde o mimořádné setkání s tímto cyklem, pozval jsem si ke krátkému rozhovoru organizátora Lukáše Jirzu. Lukáši, známe se už delší dobu, jsme kolegové, kteří se potkávají pracovně, ty za televizi Noe, já za proglas, takže si tykáme to na vysvětlenou posluchačům. Hostem na besedě po skončení filmu bude dcera svatého Pavla ze Spojených států amerických, sestra Rose Pakaty. Mohl by si ji představit posluchačům? Sestra Rose Pakaty je jedna z takových mediálních hvězd, bych řekl, katolické církve na té světové úrovni. Já sám jsem o ní poprvé slyšel již někdy před 20 lety, když jsem se začal věnovat více filmů a vztahu filmu a křesťanství, protože ona napsala celou řadu knih věnujících se jak mediálním studiím, tak především filmu a právě křesťanství, a tím prvním dílem, se kterým jsem se s ním já seznámil, byla vlastně taková knížka, která na každý týden v roce, v církevním roce doporučuje jeden film a k tomu vždycky má citace z Bible a různé náměty na přemýšlení, modlitby, různé okruhy témat, která ten film nabízí a která můžeme promýšlet a také se za ně modlit. A poprvé jsme se osobně setkali před několika lety na kongresu Signis, což je organizace katolických médií. A já jsem moc doufal, že někdy přijede také do České republiky a budeme mít příležitost se s ní setkat také u nás to se splnilo. Proč si pro to speciální promítání vybral Spielbergu film Fabelmanovi? Byl to tvůj nápad, nebo si se na něm domlouval se sestrou Rose? Já se přiznám, že já osobně bych třeba tento film ve svém cyklu Film a spiritualita nepromítal, ale zcela rozumím tomu, proč si ho vybrala sestra Rose a také byl to jeden z filmů, které já sám jsem jí navrhl, protože mně přijde zajímavé, jak právě každý z nás třeba se k tomu filmu vztahuje jinak a každý z nás vlastně zachází i s jiným druhem filmu. Sestra Rose s více komerčními hollywoodskými filmy, já třeba spíše s filmy více uměleckými. A mně přijde velice hezké na tom, že vlastně sestra Rose je zakladatelkou a ředitelkou Paulínského centra mediálních studií v Los Angeles. Hollywood je 20 minut od tohoto centra, takže pro mě je krásné, že vlastně sestra z Hollywoodu přijede uvést film jednoho z největších režisérů vlastně světové kinematografie a druhé poloviny 20. století, který je takovým symbolem Hollywoodu a americké kinematografie jako takové. A můžeš něco prozradit z obsahu toho filmu? Ten film vlastně je takovou lehce imaginativní, možná takovou zjemnělou, jak už to u Spielberga nebo v některých jeho filmech bývá, vzpomínkou na jeho vlastní dětství a jeho vlastní začátky setkávání se s kinematografií. Příběh od začátku nás uvádí do židovské rodiny Fablemanů, kde malý chlapec po té, co ho rodiče poprvé vezmou do kina, tak je naprosto uhranut světem filmu a začne sám filmovat bouračku malých Pláčku, které dostane k Vánocům a jeho tatínka to příliš nepotěší. Je to film, který neříká, že vše, co se v něm odehrává, je opravdu stoprocentně vzpomínkou na dětství Stevena Spielberga, ale v, jeho, v duchu jeho filmu, které se Mnohé z nich věnují dětství, já bych připomněl jenom E.T. nebo AI, umělá inteligence a mnohé další. Tak vlastně je to další film, který se zabývá jedním z jeho opakujících se témat, to znamená Prožívání světa očima dětí, hledání fantazie, také důležitý vztah k rodičům, k otci, který bývá v jeho filmech velice často takový oslabený a vysí nad ním otazník, jakou vlastně má pozici a zda je opravdu tím otcem, kterého to, které dítě potřebuje. S Lukášem Jezou, organizátorem cyklu Film a Spiritualita, jsme hovořili o dnešním speciálním promítání filmu Stevena Spielberga Fabelmanovi. Besedy po promítání, které začíná v 19 hodin v městské knihovně v Praze, se zúčastní Paulinka, sestra Rose Pakaty ze Spojených států amerických. Děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání a přijďte do kina.